A tak. Ještě nějaký téma bychom mohli probrat. Něco trošku o tobě, Patriku. Jo, si chtěl slyšet. Tohle podcast s Mikim. Už je to Miky Talk. Když nebude vědět, já řeknu. Já jsem to věděl, že když Já už vím, že budu držet Takže Miky, kluci, zastavíme to. Já už vím, Já bych chtěl ty jsi to v autě už nakousnul. Co? jo ty píčo. Jo, tohleto. Jsem dostával trošku. Krávo, já jsem to viděl. Trošku. Já z toho byl v šoku. Trošku prostřelená nožička. Prostřelená noha. No sorry, že mám do toho vstupu. Můžeš. Patrik Váděra má prostě nohy jak čistítka do vzduchovky. Kámo. To prostě nejde jakoby, nejde prostě trefit buď jakoby kost, nebo žílu, nebo cokoliv, co by prostě bylo života. Metrik. A oni ho normálně čistě prostřelili. Jeho, ukaž tu nohu. To není možný, to je Stoupni si, ukaž takhle. nohu. Ukaž ty stonky od Rajčeta. Ukaž průstřely. Kámo, jsi dobrý pavouk, ty. Můžeš ukázat ten Pavouk, stonek potom od musím říct, že ten Rajčete. kluk, co střelil, je teda fantastický střelec. Protože netrefit kost, žílu, nebo cokoliv, to je neuvěřitelný. Ten doktor říkal, že se diví, že prostě Ale- mám hubený nohy, že všude mám vole šlechy, tak vole, že mě netrefil do nějaký tepny. A to šlo po Řekni, Jo, srát na to, jak se to stalo. ty vole, normálně klasická šarvátka, normálně vole, Dlouhý normální šarvátka. Nech to mluvit. Jdu vole za roh a vidím frajera, jak zavírá kufr, že jo, a teď najednou na mě taky čumí a už na mě běží a střílí normálně, že jo. Normálně 9 kulek do mě vysolil a jednou mě trefil, tak říkám do píči, co je, chci si dám Jaká kalhoty, klasická vole. šarvátka? Klasická šarvátka, prostě něco tam se stalo. Co někdo pánovi řekl, že má blbý kaničky. Chtěl napálit mýho kamaráda, mezi tím, co on chtěl napálit, jak jsem ho napálil já, že jo. Je takhle. A pak už to rozehnali prostě, co korejťáci a Jim my to jsme pak nedalo. šli jejím směrem a už pak do mě začal pálit, že jo.